přátel, já vás zdravím. Tak jsem koukal, že nikomu nechybím. Mám tam nějakých těch 332 odběratelů, ale nikdo mě tady nehledal. A tak nějak jsem si to myslel, jo. Ale to už řešit nebudem. Hele, Chodovár má krásnou novou etiketu, to jsem ještě neviděl. Jednorychlý s Albim. A tohle je guláš, ale není z masa, ale je z hlívy ústřičný. Jo. Takže to je pro lidi, co nejedí maso, tak udělali krásný guláš, krásně to voní. Je to z rejží a je to za 89 korun. Takže úplně tyhle, ještě dvoumístná cena, jo. Dneska už si toho važte, když někde najdete něco, co nemá tři místa, ta číslice, ale jenom dvě. Takže 89 kaček. Ty vole, my toho nandali na ten talíř, že se bojím do toho dát lžíci skoro. Ale to je strašně dobrý. A Chodovár, to je pivo, které ještě žádný pivovar ještě nepřekonal. No, ještě jsem nepil nikdy nic lepšího. Jo, ale mají tady asi jenom tu jedenáctku, jo. To v Praze bývá trošku lepší nabídka toho Chodovaru. Aspoň doufám, že pořád bývá v těch Globusech. Ale tady jsem viděl, že měli jenom jedenáctku. Takže to je ode mě všechno. Mějte se krásně, z Plzně Chotíkova zdravím. A už se docela těším do centra Plzně, jak se podívám. Tak zatím čau.